Dobrý den, moje jméno je Diana Rohrová a dnes tu jsem s vámi ohledně kurzu učení vzdělávání, protože vzdělávání je můj vášní. Dodedávna jsem řídila velkou konzultantskou firmu a dneska se zabývám investicema do technologických firm. Ráda bych se s váma podělila o to, proč právě vzdělávání je pro mě jednou z klíčových kompetencí do budoucna, takže se na vás moc těším.